Takže vás zdravím, dneska mi tady přišel balíček. A je to Transformer s dokovací klávesnicí, určený pro Českou republiku, takže jsem zvědavý, jestli bude opravdu, jak psali, s českým rozložením kláves. Faktura. Takže pokud jste viděli unboxing na Mobilmany, tak asi jste si všimli, že dostali krabice dvě, zvlášť s dokem, zvlášť s tabletem. A navíc to bylo vlastně před prodejní v podstatě balení, takže uvidíme, jak se bude lišit to vlastně od tady toho prodejního určeného pro Českou republiku. Takže nahoře můžete vidět i samotný tablet. Když se podíváme pod něj, ten odložíme, tak je tady vlastně hned uložena dokovací stanice, klávesnice, nebo jakkoliv vlastně tomu chcete říkat. Podíváme se zde ještě pod krabicí něco, tady už nic. Takže asi všechny návody a podobně jsou vlastně uloženy v jedné krabici. Tak. Takže tady je samotný dok. A jak můžete vidět, tak vlastně horní řada kláves má české znaky, takže opravdu je dok určen pro Českou republiku. Alespoň co se rozložení týče. Uvidíme ještě, jestli bude QWERTY nebo QWERTZ. No a nakonec je tady malá kapsička, ve které budou určitě manuály a podobně. Tuším, pár lidí si stěžovalo na to, že Asus nedodává k Transformeru žádný nějaký rozsáhlejší návod, což vzhledem k tloušťce asi bude pravda. Jsou tady nějaké typy pro použití. Záruční list, uživatelská příručka česká, která asi bude teda k samotnému tabletu. A ano, k dokovací stanici. Takže taky ještě odložíme. No a nakonec je tady kabel s vlastně jejich Asus rozhraním. Redukce na českou zásuvku a nabíječka, která se vlastně dodává na dva kusy právě kvůli tomu, že v určitých zemích mají jiné zásuvky, takže.
vlastně jeden kus opět s USB portem, takže dalo by se říct univerzální vlastně, pokud si dokoupíte zvláště jenom kabel, tak můžete nabíjet, že jo. No a to je vlastně zbalení úplně všecko, takže takhle vypadá vlastně balení transformeru pro určené pro Českou republiku. Děkuju a nashledanou.